Dámy a pánové, já vím, že to trvalo, ale jsem konečně zpátky z pauzy. A už se nemůžu dočkat, až vám povím o všech těch změnách ohledně tohohle... Co je? Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa a dneska se teda podíváme na změny, které se udály během toho, co jsem byl na té pauze. Takže první změna, intro. Intro už jste teďka viděli a mně se teda líbí docela dost. Tvořil jsem ho asi tak 3 týdny, takže dalo dost práce, hlavně protože nemám green screen, takže jsem musel zamaskovat všechno to pozadí. Byl to dost složitý proces, nechci vás tady zatěžovat detailama. Potom tady mám nový outro, to uvidíte na konci videa, není nic moc, prostě takový jednoduchý outro, jak má být. Potom jsem se změnil banner z tohohle na tenhle novej a taky logo, z tohohle na tadyto nový. V minulý informačce jsem taky mluvil o tom, že budu chtít reklamovat tu svoji webkameru a bohužel se to nepodařilo, zjistili, že ta webkamera prostě není rozbitá, že je v pohodě, že jenom já jsem hloupej a neumím to nastavit. A u toho to asi tak zůstane, protože já to fakt neumím nastavit. Takže hold se budete muset spokojit tady s tou kvalitou z mobilního telefonu, protože webkamera má ještě horší kvalitu, protože jsem hloupej a neumím to nastavit. Další věc je, že jsem si založil nový e-mail ssmooky, jakože 2s, smookyyt@gmail.com a tam mi můžete posílat nějaký vaše videa, třeba openingy čestek nebo nějaký vtipný momenty, nebo prostě můžete něco napsat, ale jde o to, že pak nějaký ty vaše videa by se mohly objevit u mě ve videu, nějaký kompilaci třeba těch vtipných momentů nebo právě v tom openingu čestek a mohlo by to být docela zajímavý. Další věc je, že jsem si nezaložil nový Facebook, ale rozhodl jsem se, že budu více používat ten můj stávající, na který jsem skoro neaktivní, a to je kvůli tomu, že já prostě jsem byl moc líný na to, abych si ho přendal ten účet, nebo přidal ten účet na Facebook na mobilu a používal jsem to jenom z počítače a kdo chodí na Facebook na počítače, já teda ne. Takže jsem ho vůbec nepoužíval, byl jsem tam neaktivní, neodpovídal jsem vám. Ale teďka se to teda pokusím nějak napravit a snad to bude vycházet líp. Další věc, což je možná taková smutná zpráva, je, že Command Mode série 2 s Lalanou, prostě Minecraft série pro ty, co nejsou v obraze, asi nebude, protože jsme nestihli postavit proto tu mapu, jinak by se tady ta pauza prodloužila ještě o nějaký 2-3 týdny a myslím si, že by už jste to nevydrželi mentálně ani já. Dobře, teďka k videům, který by měly vycházet. Každý týden bys, doufám, měly být 2 videa z Clash Royale a 1 Minecraft, ale nechci nic slibovat a doufám, že jednou za měsíc se do toho vloží nějaký to víc propracovaný video, jak counterovat to používat, nebo nějaká jiná volovina, třeba bořiči mýtů, na který se tak strašně moc těšíte. Doufám, že udělám nějakou epizodu, do které dám ty vaše mýty, které jste psali do komentářů v tom jednom videu. A jinak k videům, které teďka vyjdou v nejbližší době, tak měl by být push s elitama na max. Na konci sezóny uvidíme, kam se dostaneme, ještě to nemám natočený. A potom by měla skončit sezóna, takže uděláme nějakou menší otvíračku. Budou ty vidět samozřejmě draft chest, ale taky super magical chest, co vypadla z questů. A už tady asi týden na vás s ní čekám, takže doufám, že to bude stát za to. Možná budu zase něco jíst za legendu, třeba psí žrádlo, když minule bylo kočičí, já nevím. Pokud byste měli nějaký nápad, co bych měl sníst, tak napište to do komentáře. Potom doufám, že natočíme něco s Lalanou, ale jo, málem bych zapomněl, vyjde speciál za 15 000 odběratelů, sice trošku opožděně, ale OK, nemůžete se na mě zlobit, měl jsem pauzu, nemohl jsem nic dělat. Pomoh, ale OK, chápete snad, ne. Každopádně tohle bude konec dnešního videa, já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, dejte dolů like nebo odběr, doufám, že jste trošičku v obraze po týhle krátké informace, pokud ne, tak nevadí, tak to pochopíte během dalších videí. Každopádně tohle bude konec a uvidíme se někdy příště. We'll be right back.